Opět po 4 měsících jste mohli na silnicích kolem Klatov vidět neobvykle mnoho škodovek. V Běšinech se konal další ze srazů těchto českých automobilů. Už v pátek nám přijelo 110 vozů Škoda. Závodní posádky měly připraveny seznamovací jízdy, administrativní a technickou přejímku. Pro všechny večer potom bylo autokino, promítali jsme film Rychle a zběsilé 5. Sobota začala tradičními soutěži, výběr nejhezčích vozů, vybírali jsme celkem v 11 kategoriích, vybírali jsme nebo hledali jsme vůz nejhlasitější audioaparaturou, vůz nejhlasitějším výfukem, soutěžili jsme ve slalomu ve vaně a samozřejmě představili jsme nový Škoda Team kalendář pro rok 2014 a probíhala také autogramiáda s dívkou Škoda Teamu Veronikou Dejovou. Ve 12 hodin jsme odstartovali závod o podzimní pohár Škoda Teamu. Na závodní posádky čekalo přes 20 km na uzavřených tratích. Jezdili jsme na okruhu Kámen Křenice z Deras, jezdili jsme na Koráb. Celkem se účastnilo více jak 70 posádek a celkem se srazu zúčastnilo 172 posádek a přišlo se na nás také podívat spousta diváků z okolí. Bližší informace o srazu, všechny výsledkové listiny, ale i fotografie a video, které pro nás pracovala Film Pro televize, najdete na www.škodateam.cz. Sestřih z celého srazu můžete vidět v tomto týdnu od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 17 hodin a 30 minut a v 21 hodin a 30 minut na tomto programu.